Pero Uzi, verze 2. Na rozdíl od některých per, třeba Smith & Wesson, tohleto je klasická propiska, vysouvací. Nemá to ten příklop, odklop, jako u per. Další důkaz, že není vůbec strach o to, že by se do těchto per nesehnali v České republice náplně. Jsou tam úplně standardní náplně. No, proto určitě nějaký standard je i pro náplně pro propisky celosvětové. Takže všechna taktická pera mají servis v každém papírnictví. Není proč mít strach. No, ještě jsem vlastně neukázal to nejdůležitější na taktickém peru, to znamená bodce. Na jedničce je ta korunka na odběr DNA případného útočníka, tady to je řešeno klasicky rotem, takovým tupějším.